Českou scénu zasáhla smutná zpráva. Ve věku 85 let zemřela herečka Jana Hlaváčová. Ta se divákům zapsala do paměti rolí sestřičky Toničky v legendární filmové sérii o básnících. V roce 2007 si zahrála v seriálu Světla pasáže, který byl o lidech, kteří hledají spravedlnost. Jak dopadlo? Nic nedopadlo. Takže přátelé, dneska zkrášlujeme paní Damnu, která je z Hradce Králové, 38 let. Má 3 děti, pracuje jako účetní. O 3 roky později zazářila v roli zralé redaktorky Alžběty v módním časopise Grace v seriálu Dokonalý svět. V posledních letech Hlaváčová bojovala s Parkinsonovou chorobou a právě kvůli nemoci žila raději v ústraní. Herečka, která dokázala rozesmát i rozplakat, která milovala divadlo a ji zase milovala filmová kamera. Prožila celoživotní lásku a když jí život sebral zdraví, stáhla se do ústraní a přestala se objevovat na veřejnosti. Připomeňme si teď tuto výjimečnou osobnost. Že se nestydíte. Podívejte se pořádně. Už od malička se Jana Hlaváčová věnovala ochotnickému divadlu. Hrála romantické dívky s temperamentem a smyslem pro humor. Později vynikala v dramatických a tragických postavách. Pro její talent jí diváci milovali jak na divadle, tak ve filmu. Život už tak milý ze začátku nebyl. První manžel zemřel krátce po 30, ale brzy na to potkala životní lásku hereckého kolegu Luďka Munzera, který přijal za svou i Janinu dceru Terezu. V roce 1971 se páru narodila dcera Barbora, která je také úspěšnou herečkou. S manželem prožila Jana Hlaváčová 54 let a rozdělila je až smrt Luďka Munzera v roce 2019. Jana Hlaváčová se pyšní tituly národní a zasloužila umělkyně několika táliemi a cenou Františka Filipovského za celoživotní mistrovství v dabingu. Jejím hlasem mluvila například Sofia Loren a ve filmu Maska namluvila Cher. Rolemi její život obdařil nepřeberně. Do srdcí diváků se zapsala v seriálech Chalupáři, Byl jednou jeden dům a samozřejmě co by nezapomenutelná Tonička z cyklu o básnicích. Že loni přijel nějaký podlešák ze Životina na kole. Vůbě žváro a že prej ho tadyhle zbolí. Náš pan doktor povídá, tak pane Podlešák, teď si lehněte, než přijede sanita a ani se nehněte. A já se chystám, že mu píchnu do lzín. A než jsme se s doktorem otočili, tak on se takové jel do nemocnice sám. Že prý nemá čas, že suší seno. Natočili mu tam EKG. A co myslíte? Měl ho tam. Jo, pane doktore, tady zažijete věci. Krásnou roli dostala i ve filmu Ohnivé ženy, kde dala prostor svému komediálnímu talentu. Co pak nám to děláte? Takhle se sebrat a odejít. Nebolí vás hlava? Hlava ne, ale tady. To se nám hojí pěkně. Projděte se. Ano, ano, ano. O své práci Jana Hlaváčová mluvila vždy s humornou pokorou. U toho našeho řemesla někomu se to líbí a někomu se to nelíbí. Vyplivete krev, jdete na dno, jo, a někdo zívá. Herečka, která se proslavila mnoha nezapomenutelnými rolemi, se v roce 2011 stáhla z veřejného života. Mnoho let trpěla Parkinsonovou chorobou a ztratila chuť do života. Takhle stál jako vy. A najednou povídá, Toničko, doběhnete pro písaříka, to je náš šofér. Já mám infarkt. Ve špitále mu natočili EKG. A co byste řekl? Měl ho tam. Já tomu nechtěla věřit, protože loni přijel nějaký podlešák ze Životina na kole. Vůbě žváro a že prej ho tadyhle zbolí. Náš pan doktor povídá, tak pane Podlešák, teď si lehněte, než přijede sanita a ani se nehněte. A já se chystám, že mu píchnu do lzín. A než jsme se s doktorem otočili. Tak on se takové jel do nemocnice sám. Že prý nemá čas, že suší seno. Natočili mu tam EKG. A co myslíte? Měl ho tam. Jo, pane doktore, tady zažijete věci. To není jako v nemocnici. Tam máte všecko tady nic, jen tu hlavu a ruce, jak říká náš pan doktor. A když hlava blbne a ruce umdlévají, zbývá hold už jen ta zkušenost. Jednou taky vožních přijede Rychnovský z Podbořan. Takhle se drží za srdce. Drasa si košili jako pan Haničinec v televizi, když předvádí infarkta sípa. Rychle vůz, umírám, umírám. Naložili jsme ho, natočili mu EKG a co byste řekl? Měl ho tam? Neměl. Aha. No, a pak se v tom vyznejte.